No a častý dotaz je, jak dlouho vydrží ta sadba po té, co ji namočíte, jestli to musíte sázet ten den, druhý den nebo třetí. Tak vězte, že tenhle řízek jsme tady našli po těch 4,5 měsících z té podzimní výsadby. A jestli to je patrný, tak takhle raší. Jo, oproti teda zasázenému. Ale prostě žije ještě teď. Takže opravdu, když není úplně někde na suchu, ale ležel tady na tom mokrým poli, to tady nebylo moc sněhu, tak vidíte, že i po namočení ta sadba vydrží přes 4 měsíce a to ani nebyl v mrazáku, ale prostě normálně venku.